Lukáš Vejvara vyhrál ve druhém kole kvalifikace na Future v Pardubicích proti Dylanu Scottovi 6-2, 6-0. Tak jaký to byl zápas, Lukáš? Tak byl to lehký zápas dneska a sice jsem hodně blbě začal, moc jsem to necítil, prohrál jsem si hned servis, ale pak jsem ho breaknul naspátek a už to bylo jako celý zápas v pohodě. No. Co myslíte, že rozhodovalo? Asi hned, že jsem ho breaknul naspátek, hned ten druhý game. A tím jsem se trochu uklidnil, protože ten první game byl opravdu šílený a prostě jsem se uklidnil a začal jsem hrát a bylo to v klidu. No. Super, jste dovolili jenom dva gamy, tak čekal jste to? Tak já jsem ho tady viděl hrát to první kolo a jsem se na něj čekal a ne, jako ne, nevím, prostě jsem chtěl hrát svoji hru a nakonec to tak dopadlo, že jsem hrál. A mohlo vám třeba pomoct i to, že jste nehrál první kolo? Tak to nevím úplně, protože já jsem byl z začátku dost tuhej a jako byl jsem takový nerozhejbaný, takže on byl rozehraný, že jo, tak si myslím, že spíš ne, ale bylo to jedno. Víte, koho byste mohl dostat zítra do finále kvalifikace? Jo, koukal jsem se teďka, podle mě jdou hrát za chvíli, tak se na ně kouknu a uvidíme zítra. Koho z té dvojice byste si třeba víc přál? Vůbec neznám ty kluky, takže uvidíme, kdo z nich bude hrát hůř. Tak Lukáši, díky za rozhovor a ať se daří. Jo, díky.